Dneska my jdeme na nějaký Treasury Forum. Jo. Pozvali nás tam jménem Delše v Praze. Jo. Vstupné činí 7000 korun. Jo. My tam jdeme zadáčo, úplně zadáro. Takže podíváme se, jestli to stojí za to. Dneska se potkám s kámošem. No a jdeme na to. Já jsem fakt zvědavý, jak to bude vypadat v Opera Aréně, protože ještě jsem tam nikdy nebyl. Takže to bude velmi zajímavý zážitek. No. A potom jdeme na party, takže jako si stavíme kámošové narozeniny, takže jako to bude zajímavé. No. Jak to tady vypadá, tohle to čtvrtě jsem asi taky ještě nikdy nebyl, jsem tady poprvé. Tak já vám všechno ukážu, no a poté popíšu, jestli to stalo za to a jestli bych osobně zaplatil za to 7000 korun. Tak asi tam budou nějaké přednášky a taky pokládáme, že nějaké stánky, takže něco podobného jako Veloper. Já si myslím, že asi dokonce by šlo tam napasovat hodnotně zboží. No podíváme se, jo. Tak my jsme se potkali a teďka jdeme do toho O2 Arena. Tam je napsáno Arena, ne Univerzum. OK, Univerzum. Takže vemte si na vědomí, že tady je Arena a tam je Univerzum, jo. A nezaměňovat. Peter. Takže my jsme přišli. Tady je asi nějaký hotel. Nám řekli, po schodech nahoru a po zádu, jo. Takže teďka jdeme po schodech nahoru. Tak tady všechno vypadá. Welcome stage. Ale tady smrdí. Cože? Tady trošku smrdí něčím, jo? Zajímavé. Je to hotel. To právě je. Ty vole, to mi tady prostě šmejdíme, že jo? To mi se to líbí, protože je to nová lokalita. Tak je to tam. Asi je to tam. Saunu. Jo. Tak nakonec ukázalo se, že je to O2 hotel. To je arena a tam to je univerzum, takže my jdeme tam. My nejsme debilové, my jsme prozkoumali novou lokalitu. A teďka je 35, takže my nemáme časové zpoždění vůbec. A v klidu to stíháme. Aspoň jsme se podívali na tenhle ten hotel. Víš, takže je to taky pro nás výhodné. Tak jo, tohletou cestou my jsme přišli. Zároveň dneska tady konají se dvě akce. Takže nám řekli, že bychom měli trošku popojit dopředu. A teďka jsme tady, 18. vchod. No a teďka nevíme kam jít, asi tam. Jako kamo, a to je forum? A to je forum za 7 litrů, jako? Co jako? Tak kde se nám takže bylo? Já nevím, já bych... Kde se ti to líbí? Tak si budeme něco tady učit. Tak první dojem jako, trošku jsem takový zklamaný. Tak když to byla konference to je. Konference, ASO, konference, no. Jasně, takže to je konference, tak přišli jsme na nějakou konferenci, tak si poslechneme, jaké užitečné info nám tady chtějí sdělit. Takže tady všechno bude probíhat, jo, a tam je předsmí s občerstvením. Tak to vypadá. No tak se mě to nestojí za to ukázat, to už proto je nejlepší. Dejte nám nějaké tipy, informace o svojí firmě, o jiné firmě, to úplně jedno. A to zatkáču, to pocitá. Uvojte nic, takže to je záchod. Jdeme na záchod. Takový je tady záchod. Je tady příliš uničné. Jako. Ale jako tak to vypadá, no 7 litrů toho rozvodě nestojí. To je jako ty vole, to je prostě o ničem, jako upřímně. Jo, prostě názory nějaké, já bych taky stejně obnovil pořádek. No tak jo, tak ukážu vám potom ještě, jak to vypadá. Tam. Jo, tak tady byl záchod, tam je kuchyň asi. Jo, taky česky zprávy, no to vůbec není lehký, prostě vydržel na ten přízvuk, chápu.
ale snažím se. Je to prostě velmi hrubé, jo? Tak jo, tak včera jsem dospěl k takovému názoru, když jsem spal, že prostě němčina, jo? Rakouská němčina je trošku pozměněna německá němčina, jo? A co je čeština? Čeština je to prostě pozměněna němčina, prostě v Česku. Došlo k tomu, že kvůli tomu, že prostě Češi tak tu němčinu komunili, tak se vytvořil nový zvláštní jazyk, kterému Němci už nerozumí. Takže prostě český jazyk je prostě česká němčina. Proč? Protože sprechen se stalo nějak říkat, jako to úplně neuvěřitelné jak, ale je to tak. C2 aber C2 also C3 nix C4 und so ebenfalls jetzt so Fenster auch nix, ja, aber so sieht's aus. Joa, also Deutsch ist gerade keine Sprache, das würde ich sagen. Nein, also das habe ich mir ein bisschen anders vorgestellt, aber es ist eben schwierig. Ja. Schon drei, ne? Ja, drei. Ja, no, Adamek je to prostě mega, je to něco. Prostě nevysvětlím, je to nepřekonatelné. Je to prostě nepopsatelné. Tak jako, já si myslím, že teď odcházíme. Takže tady je hvězda dnešní. Co jdeme, nebo ještě podíváme se, co tam nabízí? Několik slov k dnešní akci. Jak se ti to líbilo? Zajímavé, byla tady příjemná diskuze s některými strežerami. To je asi tak všechno, co bych rád zmínil. Tak to bylo, tedy odcházíme o něco dřív, protože ještě potřebujeme vyřídit některé záležitosti. Vyřídit. OK, tak budeme odpovídat o Bitcoinu, tím pádem, jo? A v metru taky. OK, takže první otázku jsme... Natáčel, no, tak kdybyste to nenatáčel, bych to preferoval. Viděl bych to jinak. No tak dobře. No, takže jak teda hájíš ten Bitcoin? Jsme přijeli na chodou. Jdeme někam na jídlo. Ale já jsem vlastně sytý, já jsem nejedinej. No takovýhle... Aha, to je to, jo. To vím. Líči se tomu určitě, jo? Ale u nás to neroste, že jo? Čiže? U nás to neroste, že jo? Ne. Je to nějaké exotické ovoce, jo? To je prostě, jak jsme tam tu pokladní rozdělili, to bylo něco, jako musí to... Proč my jdeme sem? My potřebujeme... Na to nejedeme. Ale potřebujeme na jinou autobusovou zastávku, my potřebujeme na bus 135. Snáš, OK, tak já se svěřím tobě. Tady je to totiž rychlejší, protože na Blanici je to z Volhy delší cestu. A ty seš na Blanici nebo ty seš na Vltavě? Aha. No já doufám, že tady prostě nebude narváno. Okamžitě ten vesnický vzduch, jo, čerstvý. Jenom zeleň a květiny. Jdeme na Blanici. Ty seš na Blanici, jo? A v jakém ty seš patře? Přízemí. Co? V přízemí seš? Jo, v minus druhém patře je to označení. Vážně? A proč? No, protože tam jednou už je pokoj. Ty vole, já jsem byl v minus druhém patře, když jsem byl v karanténě. Proč? No, to bylo 21, protože jsem měl být v karanténě tam. Uh-huh. Když jsem přicestoval do Evropy ze země s vysokým rizikem. A to byla jaká zem? Bělorusko to bylo. Uh-huh. Fuck. A proč se letěl do Běloruska? No, protože jsem přijel z Běloruska do Česka, chápeš? Protože jsem předtím byl, já jsem protože původně byl v Bělorusku. No to, ne, no to snad není možné, jako Blanice se rekonstruuje, jo? Vážně? Že teďka tam budou normální pokoje konečně, jo?
představ si teďka normálně kokotí. No. Já jsem byl nemocnej a oni mě ve čtvrtek napsali, že mě v pátek budou mít v okna. Takže samozřejmě mě tam udělali bordel, ale... U tebe na pokoji natáče dobře. Domluveno. Takže taky je tady vchod teďka. Nová okna budou, ale nábytek je stále debilní. To je dáte služební byt. Vemu akurát, ty jsi řekl natáčet, jo? Takže my máme takový vozík, jo. Teďka odjíždíme na Oslavu. Ty máš klíče? Máš klíče? Dobrý. Já si radši vemu ještě. Co? Jo. Co kurva, ojevíme. Na surfi? Junga. No jo, jako to mě konsternuje. Já jsem zařázen.